Děkuji Tomáši za slovo. Dobrý den, mé jméno je Michaela Táborská a vítám vás v části webináře, který se zabývá novou verzí Briskedu V23. Vývoj tohoto programu jde hodně dopředu a tak každým rokem vychází nová, lepší verze, která je plná různých novinek, nových funkcí, vylepšení těch stávajících a podobně. Jak jistě víte, tak 31.10. na Brisket Digital Summit 2022 byla představená nová verze s označením Brisket V23. Brisket je přeložený do různých jazyků, včetně češtiny. Pokud si budete chtít novinky v Brisketu vyzkoušet sami, můžete si na našich stránkách protea.cz stáhnout zkušební 30-denní verzi a novinky si sami otestovat. A nyní se přesuneme k novinkám, které nás čekají v Brisketu. A co je nového ve 2D kreslení v Brisketu? Tak například příkaz vyřadit je nově v dialogovém okně a tím pádem si můžete jednoduše odstranit nepoužité prvky z výkresu. K zlepšení také došlo k obnově dat při výpadku, kde díky tomuto zlepšení je vysoká pravděpodobnost toho, že se vám podaří obnovit vaši neuloženou práci. Vznikl také nový příkaz připojit, kde vlastně se dvě různé prvky, například úsečky, křivky a oblouky, spojí v jednu, i když vlastně na sebe původně vůbec nenavazovaly. Vznikl správce povrchu TIN, nebo také došlo k optimalizaci výkresu pomocí umělé inteligence, kde pomocí vlastně té umělé inteligence se snižuje velikost výkresu, zlepšuje se výkon, ale nestrácí se ta kvalita. Vylepšení také bylo v panelu listů, kde panel listů si nyní můžete daleko jednodušeji nastavit a můžete s ním daleko lépe pracovat než doteď. Novinkou také je, že ke 2D kreslení, 3D modelování, strojírenskému návrhu a BIMu přibyla ještě jedna složka, která se jmenuje inženýrské stavby. Jak určitě víte, tak inženýrské stavby byly už obsažené v 3D modelování jako složka Civil. Nyní ale je tato složka daná zvlášť a je plná novinek a nových funkcí. Novinkou je například to, že vznikl průzkumník Civil, který nyní umožňuje jednoduchý přístup k nastavení a k vlastnostem entit. Vylepšení také je v panelu pro povrchy TIN, kdy pomocí různého mračna bodů, souboru bodů nebo 3D ploch můžete vytvořit topografický povrch. Vylepšení je taky pro zadávání zemních těles, tras a koridorů. A co je nového v Brisketu BIM? Tak v Brisketu BIM nastaly dvě zásadní novinky. První je, že můžeme nově vytvářet model v pohledu zhora, neboli v půdorysném zobrazení, jako jsme zvyklí například ve 2D. Takže si tam jednoduše můžeme vložit okna, dveře, modelovat i stěny právě v takovémhleto zobrazení. Další novinkou byla práce se schodištěm, když máme vymodelované 3D schodiště, tak jednoduše můžeme z něho vytvořit 2D zakreslení s přesným typem čar, tak jak jsme zvyklí. Novinky také nastaly v Brisketu Mechanical, kde můžeme nyní rozkládat 3D plechy, jsou nové funkce pro 2D a 3D svařování. Můžeme vytvořit koutový a drážkový svar u nerovnoběžných ploch. Je tam rozšířená databáze popisných souborů. Máme daleko jednodušší práci s výkazem výměr a také došlo k vylepšení mechanických bloků. Novinek v Brisketu V23 je plno a ne všechny se mi do této prezentace vešly. Ale určitě nejen na našich webových stránkách budou tyto novinky vypsány a podrobně popsány. Děkuji za pozornost. Tak a teď si ještě něco řekneme k technické podpoře a k produktům Brisket. Důležitou stránkou, kde naleznete plno informací, je naše webová stránka protea.cz. Když si tyto stránky rozkliknete, tak zde uvidíte hlavní nabídku, kde najdete například různé verze Brisketu, náš e-shop, podporu k produktům, ke které se ještě vrátíme, doplněk Protea, o které vám kolega bude vyprávět za chvilku. Zde jste se mohli přihlásit na náš webinář, pak tady máme sekci novinky, kde naleznete různé slevové akce, že vyšel nový Brisket, anebo že se koná právě nějaký webinář. A poslední záložkou jsou kontakty. Když si je rozklikneme, tak zde naleznete
základní informace o naší firmě a samozřejmě kontakty na obchod a na technickou podporu. Když se vrátíme zpátky a rozklikneme si záložku Podpora k produktům, tak v první části naleznete obecné informace o tom, jak si můžete brisket stáhnout a že je nějaká 30denní zkušební verze. Když si jdeme o kousek níž, tak zde nalezneme prospekty, příručky a manuály. Příručky jsou sice dělané pro starší verze brisketu, ale s nástupem V23 příručky aktualizujeme, takže určitě najdete nápovědu i zde. Dalším zdrojem informací může být náš YouTube kanál, kde když si rozkliknete tady stránku, tak budete přesměrováni na náš YouTube, kde uvidíte různá výuková videa, nejen v češtině, ale také v angličtině. Ale nemusíte se bát, videa v angličtině si můžete jednoduše přepnout a můžete si tam zapnout české titulky. Když se vrátíme zpátky na naši webovou stránku a sjedeme ještě o malý kousek níž, tak zde uvidíme sekci, která se věnuje často kladeným otázkám. I zde můžete najít odpovědi na to, co vás zajímá. Pokud ale s brisketem začínáte, tak i pro vás máme jednu sekci, která se jmenuje školení. Když si tady najdeme školení, tak děláme školení právě pro začátečníky, kde si společně ukážeme, jak brisket funguje, jaké má funkce a na závěr si společně zvládneme vytvořit malý projekt garáže. Školení je jednodenní a je u vás ve firmě. Cena školení se odvíjí od toho, kolik členů se školení zúčastní, takže nám určitě můžete napsat a my se s vámi domluvíme. Během příštího roku máme také v plánu hromadné školení tady v učebnách v Praze, takže pokud budete mít zájem o toto školení, tak sledujte náš web, anebo nám můžete napsat na podpora@protea.cz, že o toto školení máte zájem a my vám dáme vědět, až budeme znát termín tohoto školení. Dalším užitečným zdrojem je taky stránka help.brixis.com, kde naleznete plno informací k programu Brisket. Jsou tam vysvětleny všechny funkce, které Brisket obsahuje. Bohužel stránka není v češtině, ale to nevadí, protože si můžete jednoduše stránku přeložit do češtiny. No a pokud ani zde nenajdete odpovědi na to, co vás zajímá, tak můžete napsat na náš e-mail podpora@protea.cz, kde se vám pokusíme na vaše otázky odpovědět. Důležité je také říct si, že máme velkou podporu od Brixisu, takže pokud budete mít nějaké složitější dotazy nebo otázky přímo na vývojáře, tak se s nimi můžeme spojit a váš problém v klidu vyřešit.